No ten, co jde proti Pavlovi, ten Lukáš je dvakrát volal. No jednoho Lukáš volal se. Hele, švěc, to je dobrý. On je papu. Jednoho Lukáš volal se, a se byl Lukáš za mou ruku a tam jí to Lukáš volal. Takže Pavel, nejmluvní Pavel. Takže Pavel dostane. Jo. Jde o čem. Thank you.
Cože? Pomůže někdo, tak do... Tam tak za to, já jsem tak nemám čas, nemám čas. Super, Pavlíku. Co? Počítané. To je dobře, to je dobře, jak vypadne na hajku. No počítané, dostal jako bylo odčasané. To je dobře, to je dobře, to je dobře, to je dobře. Že budou. Hezky, hezky, Pavle! Hezky, Lenko chytej. Boxing, but I'm not going to do that.